Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme Českou asociaci pro vzácná onemocnění. A povídat si budu s předsedkyní Annou Arelanesovou a s místopředsedou René Břečťanem. Hezký večer. Hezký večer, dobrý Hezký den. Večer, dobrý den. Vítám vás po roce opět v našem pořadu Neziskovky. Jak se máte? Dobře, snažím se, aby jsme se měli dobře. Děkuji. Je skvělé. Děkuji za pozvání, já jsem zde poprvé. Tak vás vítám. Děkuji. Budu se snažit, abyste si dnešní večer s námi užila. Česká asociace pro vzácná onemocnění, to je velmi užitečná organizace, hlavně pro lidi a rodiny, kteří mají dítě se vzácným onemocněním. Česká asociace pro vzácná onemocnění, pro koho tedy konkrétně jste a co vaše organizace dělá? Tak, Česká asociace pro vzácná onemocnění, budeme mu říkat ČAVO, protože tak nás vlastně všichni znají. Už tady v České republice existuje více jak 10 let. A před těmi 10 lety jsme tu měli několik pacientských organizací, které velmi aktivně pomáhaly určité skupině lidí se vzácným onemocněním. A vlastně díky i odborníkům, kteří vlastně sledovali tu scénu mezinárodní, byla zde potřeba založit jakousi střechu všech těchto zástupců pacientů se vzácnými onemocněními, abychom mohli vlastně zlepšovat péči a posunovat věci na té mezinárodní a tím pádem i na té národní úrovni. Takže vlastně jsme se jakoby sešli a zjistili, že byť jsou naše diagnózy úplně rozdílné, tak stále řešíme stejné věci, jako je neznalost toho onemocnění, neexistence odborníků, neexistence centrové péče, propadávání sítí sociálních dávek, odstrkování na okraj společnosti, protože diagnózy nemají pochopení. A vlastně to, že ta diagnóza jako taková postihuje vlastně celou rodinu. Takže vlastně to nás spojuje a spojovalo, tak jsme se rozhodli, že to dáme dohromady a v dnešní době vlastně máme už po těch 10 letech 45 pacientských organizací členských a co je takové unikátní pro nás, je to, že sdružujeme i individuální ultravzácné pacienty. Děkuju. Vy také provozujete helplinku. Jak funguje a pro koho vlastně je? Tak já ještě tohle to odpovím a pak dám slovo kolegovi. Ta helplinka vznikla zase ve spolupráci s odborníky, protože my od samého začátku spolupracujeme s odborníky, bez nich bychom si naši práci a jejich podpory bychom si naši práci nedokázali představit. Helplinka funguje od roku 2014 a nejdříve vlastně byla nastavena na pomoc zejména lékařům prvního kontaktu, to znamená praktikům nebo možná nějakým ambulantním specialistům, kteří si nevědí rady se stanovením diagnózy. Jenomže když jsme tu linku spustili, tak jsme postupně dostávali spíše dotazy rodičů, pacientů samotných, kteří buď hledali tu jejich diagnózu, nebo odborníka, nebo někoho jiného, kdo má podobnou diagnózu. A dnes samozřejmě ta linka funguje pro oba, jak pro praktické lékaře nebo lékaře jako takové, ale zejména nám tam volají vlastně nebo píší rodiny, nebo i pacienti s nějakou vzácnou diagnózou. Vy ale také školíte, pořádáte semináře pro studenty medicíny, tak co se tam vlastně učí? Tak to je vlastně nějaký druhý dlouhodobý projekt, opět možná více jak 5-6 let provozujeme. Primárně ho provozujeme ve spolupráci s druhou lékařskou fakultou při fakultní nemocnici v Motole. A unikátní na tom je to, že vlastně pacienti nebo zástupci pacientských organizací chodí mezi studenty, vedou tam vlastně semináře a mají vlastně ten seminář, kdy vysvětlují to dané onemocnění. Povídají vlastně o tom, jak došli k diagnóze, jaký vypadá jejich život nebo vypadal jejich život, co to znamená ta péče, jak vypadá komplexní péče a zkrátka vlastně všechny náležitosti s tím spojené. Vlastně zajímavé je, že to samozřejmě jsou jenom dospělí a rodiče, ale vlastně dokonce i máme šikovné děti, které tam přednáší. Takže je to opravdu unikátní a já musím říct, že vlastně už několik let vlastně je to jeden z nejoblíbenějších a nejlépe hodnocených seminářů vlastně na fakultě, takže za to jsme velice rádi. A jenom pro zajímavost, tak ročně jich absolvuje mezi kolem 30 seminářů.
pokoušíme se je dostat i dál, takže začínáme vlastně semináře, nebo už jsme i v loňském roce a předloňském měli semináře v některých dalších fakultách, takže věříme, že dobrý příklad potáhne a že vlastně se nám to podaří rozšířit i na jiné fakulty a jiné vysoké školy. Máte zpětnou reakci od těch studentů té medicíny, co jim vlastně ty semináře konkrétně přinášejí? No tak, jak jsem říkal, to hodnocení probíhá ve smyslu, že jak ten, nechci říct, ten seminář jak je oblíbený, ale právě co jim přináší. Znamená, já myslím, že tam oni vidí tu skutečnou realitu, oni vlastně vidí přímo to dané onemocnění na tom člověku a hlavně slyší. Takže to je něco unikátního, než když vám slovotný profesor nebo někdo bude vyprávět, jak to onemocnění vypadá, nebo si o něm budete číst. Takže ta osobní zkušenost si myslím, že je opravdu jedinečná. Děkuju. Poslední den v únoru byl den vzácných onemocnění. Tak jak jste ho letos oslavili? Protože vy máte každý rok, si připomínáte den vzácných onemocnění, tak jaké byly letošní oslavy? Tak já možná zase začnu a pak Anička mě ještě doplní. Tak jako každý rok si připomínáme den vzácných onemocnění. Není to jenom o připomínce toho onemocnění a pacientu se vzácným onemocněním, ale vlastně celé problematiky. No a letos jsme zvolili slogan, že jsme v tom společně, a čím jsme navazovali nějaké předchozí roky, ale chtěli jsme tím vyjádřit, že vlastně to není jenom o pacientech, že něco pacienti chtějí, ale že pokud se chceme dostat někam dál, chceme zlepšovat kvalitu života, zlepšovat diagnózu, tak vlastně ten okruh lidí je obrovský. Nejsou to jenom pacienti, jsou to lékaři, specialisté, asistenti, fyzioterapeuté, učitelé, pedagogové a tak dále, vlastně i farmafirmy. Zkrátka ten okruh lidí je velice široký a my jsme chtěli vyjádřit určitou pokoru v tom, že opravdu v tom jsme nějakým způsobem společně a pouze s nějakými společnými kroky se můžeme dostat dál. Děkuju. Jaká je základní charakteristika takového vzácného onemocnění? Tak existuje na to formulka, která je respektována v rámci Evropské unie a ta zní, že vzácné onemocnění je takové, které postihuje méně než 1 na 2 000, nebo chcete-li méně než 5 na 10 000. A toho se vlastně držíme. Takže podle této formulky říkáme, že máme více jak 6 000 popsaných vzácných onemocnění, což když si statisticky přepočtete, že těch onemocnění postihuje kolem 5% populace celkové, tak u nás v České republice, tedy podle statistiky, by mělo mít nějaké vzácné onemocnění téměř 500 000, nebo říkáme 500 000 lidí. Takže ono to onemocnění vzácné není a zase až tak vzácné, možná po těch jednotkách těch daných různých vzácných onemocnění, ale vlastně je nás hrozně moc. Takže stojí za to dělat systémové změny a stojí za to pomáhat těmto lidem se vzácnými nemocemi. Jaká jsou nejznámější vzácná onemocnění? Je to taková zvláštní otázka, ale... Možná bychom mohli říct, že většinou, když existuje pacientská organizace, tak jsou to taková ta častější vzácná onemocnění a většinou vznikají ty pacientské organizace okolo onemocnění, které třeba má nebo v blízké budoucnosti bude mít nějakou léčbu, která je efektivní a která by mohla těm lidem pomoci. Ale můžeme říct, viditelná jsou onemocnění, které mají právě ty pacientské organizace, takže můžeme zmiňovat třeba Duchennovo-svalovou dystrofii, spinální muskulární atrofii, cystickou fibrózu, nemoc motýlých křídel, kterou všichni znají, která se jmenuje epidermolysis bullosa a tak dále a tak dále. A těchto organizací je vlastně takových těch větších, řekla bych kolem 20, které vlastně jakoby jsou a podporují nějaké častější vzácné onemocnění. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky na rádiu Aplaus s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o České asociaci pro vzácná onemocnění.
Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme Českou asociaci pro vzácná onemocnění, ve zkratce také ČAVO. A povídám si s předsedkyní s Anou Arelenesovou a s místopředsedou René Břečťanem. Hezký večer. Hezký večer. Bavili jsme se o tom, co vaše organizace dělá, co je vzácné onemocnění. Chci se zeptat, jestli vlastně vzácná onemocnění řeší stát na úrovni ministerstva, vlády. Děkujeme. No, na začátku jsme museli vůbec se snažit, aby pojem vzácná onemocnění byl jaksi znám. Ale po té desetileté práci vlastně jsme dokázali, že vzácná onemocnění už téměř každý ví, o co se jedná. A díky právě práci odborníků a pacientů a ve spolupráci s ministerstvem se snažíme životy těchto lidí zlepšovat. Nicméně stále jaksi chybí podpora jakási personální podpora na ministerstvu zdravotnictví. Představovali bychom si, že vzhledem k tak obsáhlé agendě, která opravdu v dnešní době už je v problematiky vzácných onemocnění, tak bychom velmi rádi, aby se tam na ministerstvu někdo této práci věnoval jaksi dlouhodobě a koordinoval jí. A to vlastně je, jak jsme se bavili o tom dni vzácných onemocnění a o tom sloganu, jsme v tom společně, tak vlastně tou druhou línií, kdy chceme podpořit práci odborníků, tak také jsme chtěli vyzdvihnout to, že tito odborníci potřebují podporu a nejenom finanční, ale i také podporu koordinace specializované péče pro pacienty se vzácnými onemocněními. Ta situace je vlastně už téměř neudržitelná a my potřebujeme, aby se tomu někdo více věnoval. Děkuju. Jaký je život pacienta se vzácným onemocněním? S čím vším se musí v životě potýkat on nebo jeho rodina? Tak na to se dá odpovědět, že těžký, ale vlastně, když se bavíme o, vůbec připomínáme den vzácných onemocnění, tak jde o to, že vlastně ve chvíli, kdy vám v života vstoupí vzácné onemocnění, tak se život úplně změní. A úplně otočí a jedno, jestli to je vlastně dítě nebo dospělý, v podstatě ten život začíná jít úplně jiným směrem, protože to onemocnění je na celý život, ve většině případů nebo v podstatě nelečitelné a záleží také samozřejmě na charakteru toho daného vzácného onemocnění, jako má progrese, některé samozřejmě, kterým se dá žít poměrně bez problémů dlouhou dobu, v některých samozřejmě ten život se rapidně zkracuje. Každopádně ještě jenom chtěl říct, že vlastně jako ono nejde o to, jaký je život s tím vzácným onemocněním, ale vlastně co ještě jako předtím. A my to jsme řešili od začátku jako asociace, aby každý pacient se měl možnost co nejrychleji dostat té diagnoze. To je vlastně hrozně důležité, i když na to třeba není konkrétní léčba, ale minimálně jako buď se dá komplexní péčí nějakým způsobem to dané onemocnění ošetřovat. A vlastně i psychická úleva je velká ve chvíli, kdy vás něco trápí x let, 5 let, tak prostě potřebujete vědět prostě jako to finální rezumé, co to je. Takže vlastně není to jenom o tom, jak žít s vzácným onemocněním, ale je důležitý i ten začátek, aby vlastně ta diagnostika proběhla co nejrychleji, pokud ty problémy máte. A jak to funguje v praxi? Je to rychlá diagnostika nebo záleží na onemocnění? Tak já zase vezmu slovo. My říkáme tomu hledání taková diagnostická odysea a opravdu se jedná ve většině případů o diagnostickou odyseu, pakliže třeba vaše onemocnění zrovna není součástí novorozeneckého screeningu, což je vlastně takové malé štěstí v neštěstí. Většinou lidé běhají, jak se říká, od čerta k ďáblu, od specialistovi ke specialistovi, než vlastně se doberou té správné diagnózy. V průměru byla udělaná studie, ale v Evropě lidé hledají svoji diagnózu téměř 5 let.
což je opravdu velmi dlouhá doba, kdy za kterou vlastně to onemocnění progreduje natolik, že jsou, už se objevují i nevratné příznaky, které, kdyby se to onemocnění dalo najít dříve, tak by byly i léčitelné. Takže my usilujeme o to, aby byla diagnostika co nejčasnější. Proto edukujeme, proto zvyšujeme povědomí a proto napojujeme na evropské referenční sítě pro vzácná onemocnění. Je to náš jeden takový velký to poslání naší asociace. Já si volím ještě doplním, protože samozřejmě ta doba se zkracuje, když se řeklo třeba i 15 let a tak dále. A vlastně všichni, jak odborníci, jak pacientské organizace, dělají maximum, aby se vlastně ta doba diagnostiky zkracovala. I řeknu ještě nějakou vizi, protože vlastně zastřešující Evropská organizace pro vzácné onemocnění, Eurodis, tak vlastně má vizi, že do roku 2030 by ta lhůta měla být zkrácena v průměru na 9 měsíců. To znamená, teď jsme na 5 letech a vlastně do roku 2030 jako máme nějakou vizi, že bychom chtěli, aby vlastně ta diagnostika se zkrátila v průměru na 9 měsíců. Takže už jenom to, myslím, říká hodně velké cíle, které jsou před námi. Děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme Českou asociaci pro vzácná onemocnění. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o České asociaci pro vzácná onemocnění a povídám si s paní předsedkyní Anou Arelanesovou a s jejím kolegou místopředsedou René Břečtěnem. Já jsem si všimla v médiích, že je tady poměrně novinka, že platí nová legislativa v úhradách léků pro vzácná onemocnění. Tak jak to konkrétně v praxi funguje? Opravdu proplatí pojišťovny všechny léky na vzácná onemocnění? Tak nedá se říct asi, že proplatí všechny léky. Nicméně máte zcela pravdu. Funguje nová legislativa od ledna loňského roku. My máme za sebou rok a něco fungování toho systému. Jde o systém vstupu léku pro vzácná onemocnění do systému úhrad. Samozřejmě na tom konci může nebo nemusí být schválená vlastně ta úhrada, ale jde vůbec o ten princip, že existuje tady legitimní a legislativní cesta, jak orfany nebo léky pro vzácná onemocnění mohou do toho systému vstupovat, což předtím nebylo možné kvůli nějakému cenovému limitu. A možná na tom zajímavé ještě jedna věc, že krom té nové cesty tak je to, že vlastně toho posuzování, bo tam probíhají dvě fáze, posuzování a schvalování. Posuzování probíhá na SÚKLu, schvalování na ministerstvu. A v obou těch částích se účastní pacientské organizace, odborníci a pacientské organizace. Za to jsme velmi hrdí a pyšní a vlastně jednotlivé pacientské organizace se buď účastní toho procesu a u těch ultravzácných, které nemají pacientskou organizaci, taky zastupuje ČAVO. A teď mi řekněte, jakou váhu má váš hlas? Čtvrtinu, jsou tam 4 stáči, takže je to klasická. Když to první část hodnocení, to je vlastně samozřejmě, dáváme pouze podněty, stejně tak jako jakýkoliv účastník, čili účastníci dávají podněty, tak finální hodnotící zprávu zpracovává SÚKL, samozřejmě tak to musí být, ale máme možnost se toho účastnit. A ta druhá fáze, kde se účastní zase jednotlivé, tam se účastní 4 strany a pacientská organizace je jedna z těch 4 stran. A to se schvaluje? Nebo to schvaluje SÚKL? SÚKL dává doporučení a nebo hodnotící zprávu. Ne, a na ministerstvu zdravotnictví existuje takzvaný poradní orgán, ano, který byl speciálně jenom je zřízen k tomu. Tam se účastní zástupci ministerstva, zástupci plátců nebo pojišťoven, zástupci odborníků a odborných společností a zástupci pacientů, čili 4 strany. A ty vzájemně diskutují a vlastně ve finále schvalují nebo neschvalují. Jaké procento je úspěšné? Tak, jak říkám, je tak. Zatím tak v tom systému, do toho systému vstoupilo, myslím, asi 15 nebo 16 vlastně léčiv.
celým tím procesem prošly zatím 4, z čehož teda jeden neprošel a 3 prošly. Takže jedna ku třem. Dá se tak říct. Když to řeknu statisticky, to není špatné. Můžu se zeptat, takový obyčejný, neobyčejný lék na vzácné onemocnění v průměru, kolik stojí? Já vím, že to může jít až do 100 tisíců, milionů. Je to velmi individuální, ale všeobecně lze říct, že lék na vzácná onemocnění je velmi nákladný finančně, tedy z toho prostého důvodu, že je velmi nákladná ta klinická studie, vůbec ta realizace. Představte si, že máte 20 pacientů v Evropě a musíte je v různých zemích nakontaktovat a musíte vlastně s nima to klinické hodnocení províst. Takže už z tohohle důvodu to není nic levného, vůbec realizace té klinické studie. No a z této podstaty velmi často předtím nebyly tyto léky hrazeny, protože byly velmi nákladné. Tak proto se vlastně zavedla tato nová cesta, aby se přihlíželo spíše na ten celospolečenský význam, na zlepšení kvality života a ne tolik na tu cenu. Děkuju. My jsme se rok neviděli. Pojďte mi říct, co se vám za ten rok povedlo nebo co považujete za velký úspěch z ČAVO. Já dám za chvilku slovo asi kolegyni. Nicméně navážu, co jsme se bavili před chvilkou, tak za velký úspěch považuji to, že je tady jakoby nový systém pro vstup léku a pacientské organizace se toho procesu účastní a myslím, že se to zhoštují velmi dobře. Tak to je třeba jeden úspěch. To je hrozně fajn, to jsme rádi a doufám, že to bude pokračovat i dál. A další takový úspěch, který vlastně byl realizován současně s touhletou novelou, s touhletou legislativou k těm lékům, byla legislativa, která říká, že tady máme národní síť center pro vzácná onemocnění. Je to 46 pracovišť, která patří pod Evropské referenční sítě pro vzácná onemocnění. A je to v podstatě jakási síť, kterou vede Evropská komise, má 25 různých oborů medicínských. Představte si, že máte třeba RNI jako pro oční vzácná onemocnění, RN lung jako pro onemocnění, která postihují plíce, nebo nervosvalová onemocnění a tak dále, kostní a tak dále, kožní. A těchto sítí je tedy celkem 25 a Česká republika je vlastně těmito svými pracovišti zapojena do celkem 22 z nich, což je obrovský úspěch. To znamená, že naši odborníci se účastní práce v těchto ERNech, jak my jim říkáme, a vlastně sdílí expertízu, sdílí data, informace a odbornost. To znamená, že mohou vlastně i vědět, jaké poslední novinky se v léčbě konají a tak dále. No a to je teda jedna taková velká novinka, takže tyto sítě vlastně pracují a my jsme za to velmi vděční. A druhá taková věc, která se nám podařila, je dostat problematiku vzácných onemocnění jako jednu z priorit právě proběhlého českého předsednictví v Radě EU, během kterého jsme vlastně posunuli problematiku vzácných onemocnění na úrovni Evropy trošku dál. To znamená, že ten cíl, který my jsme chtěli jako členské státy Evropské unie realizovat a posunout dál, je připravit základy pro Evropský akční plán pro vzácná onemocnění, který je velmi důležitý pro nás, pro pacienty i pro odborníky. Děkuju, vidíte, říkali jste, že bude pro vás složité se pochválit, a pěkně jste to zvládli. Musíme končit, bohužel, což mě velmi mrzí, ale poslední otázka, protože jsem možná na něco zapomněla, co je pro vás důležité, tak je něco, co byste chtěli, aby tady dneska zaznělo? Já bych se možná vrátila, jestli můžu, k tomu dni vzácných onemocnění. My bychom chtěli poděkovat všem odborníkům a specialistům na vzácná onemocnění v České republice, že se našim pacientům a jejich rodinám věnují, protože uvědomujeme si plně, že to je práce velmi náročná, velmi časově náročná a mnohdy není doceněná tak, jak by si tito odborníci zasloužili. A za to my jsme velmi vděční, že jsou to velcí
entuziasté, nadšenci, titáni, jak je někdy i někdo v médiích nazval, a prostě snaží se pomoci a my se toho velmi vážíme. Děkuju, vy pane Přečtěné. Tak já myslím, že kolegyně to řekla za mě, nebo za nás, za Čavo, ale vlastně jak to vnímáme, takže opravdu na konci by stálo za to poděkovat a kolegyně už to řekla, takže děkujeme. A děkujeme i vám za to, že jste nás pozval. Já vám děkuju, že jste přišli po roce opět do našeho pořadu Neziskovky. Doufám, že se za rok vidíme znova, abyste mi řekli, jak jste pokročili a co je nového ohledně vzácných onemocnění. Držím vám palce, ať se vám daří a za rok zase na viděnou. Děkujeme pěkně. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou. No a milí posluchači, vy si nezapomeňte naladit další díl pořadu Neziskovky opět příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Applaus. Neziskovky.